Jak se cítíš po svém prvním orgasmu? Vypadá, ty tě chová jako já. Jo. Orgasmy na koulích. Na koule. Na koulích. Nebo kruhy. Koule. Koule jsou lepší než kruhy. Co jsou kruhy? To jsou obruče. To jsou obruče. To jsou koulejci se koule. Obruče. Koulejci se koule. Obruče v piči. Já necítím ruku, co? Já ty jdeš. Já by neměl to mě přidám. Co si dělám? Nemluvíme o orgasmu, já necítím ruku, já cítím mluvě. Ale já ji fakt necítím, dívej. Počkej. Dej to bolí. Já mám levou, ale... Ne, ale jsem se to Ty jsi mě zničila.